Kubišová pomáhala pronést jakousi svíčku svobody a byla dokonce jeden rok mluvčí Charty 77. Mama, skončí panenky v ráji a s kým si tam hrají mama. Ta maminka, kterou jsem znala, džínák v tričku, jak vždycky letní z práce, tak najednou v těch klipech byla prostě nádherná. To je to, co má člověk od Pána Boha. A Marta s tímhle hlasem převálcovala všechnu tu konkurenci. Marta je prostě jednička, no. Jindra Bravec se rozdal notik, takhle se mu klepali Ruce, protože mu prostřelili auto na Libeňáku, Rusové, tak to bylo takový jako vzrušivý a to mě bavilo. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. A ono to na mě takhle padalo tady, tak říká mami, na mě někdo střílí tadyhle z té lampy. To bylo prostě všude řečeno, že Kubišová už musí zmizet z povrchu zemského. Ďábel by si nevybral lepší okamžik na to, kdy ji zničit, než si vybrali ti bolševici. Lásku totiž vůbec nikdy.